Čau, já jsem Gás, vítám vás u dalšího vánočního speciálního draftu. První jste viděli Icon Draft, kde jsme vypadli ve druhém kole, pokud se nemýlím. Blbne mi R2 asi, ale teď jdeme na draft podle Siri. Začneme zaplatit 15 000 coinů, vezmeme si rozestavení a klasika, Siri bude dávat čísla 1 až 5, no my si budeme dát, ať Siri vybere číslo od 1 do 5 a tam prostě bude vybírat tým, no. Jednoduchý jak facka. OK, jdeme na to, kapitáni. Já mám ten Torres si prodá dobře. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 2. To je Fernando Torres, Siri. Choose a number between 1 and 5. A počkej, tady vlastně nic nemáme. Random number between 1 and 5 is 2. OK. Quaresma. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Oh yeah. A random number between 1 and 5 is 5. Choose a number between 1 and 5. Random number between 5 is 3. Kámo, já už nehraju Icon Draft, Siri. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Random number between 1 and 5 is 1. Je Frankie de Jong. To je dobrý. Choose a number between 1 and 5. Random number between 1 and 5 is 1. Cože? OK. Choose a number between 1 and 5. Random number between 1 and 5 is 3. OK. Hey Siri. Choose a number between 1 and 5. Random number between 1 and 5 is 3. Já jsem chtěl říct, zkus to dát pětku a trefím tě, ale dobrý. Hey Siri. Haló. Hey Siri. Choose a number between 1 and 5. Prosím, nedávej pětku, prosím, nedávej pětku, prosím, nedávej pětku. OK. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. To jsem řekl moc rychle. Tady je všechno dobrý, ale nedávej tady trojku. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. 1 and 5 is 3. Jako fakt. Choose a number between 1 and 5. Teď co zachránila. Choose a number between 1 and 5. Random number between 5 is 4. Hej, a já, ne. Hey Siri. Choose a number between 1 and 5. Choose a number between 1 and 5. Jo, tak tady je to jedno. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Random choose a number between 1 and 5. Random number 5 is 4. Jo, ano. Přesně tak. Choose a number between 1 and 5. 5 is 3. Vybrala Bobbyho Moora. Vy jste to možná jako celou dobu Siri neslyšeli, protože já jsem měl danou špatně. Ale vždycky jsem to vybíral jako podle ní, jo. Teda, aby to tak... Možná to nebylo slyšet, mi teď došlo. Protože jsem se koukal na to mikrofon a ona mluvila a nic tam jakoby nenahrávalo. A random number between 1 and 5 is 3. Choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 4. A random number between 1 and 5 is 3. OK, tady je to asi jedno. Hey Siri. A random number between 1 and 5 is 1. OK, Hernán Lodi. A random number between 1 and 5 is 5. Ona nebyla slyšet, ale řekla trojku, ale když jsem to viděl přesně, že to nebylo slyšet, ale to bylo jednou toho, protože se něj využijeme. Každopádně, tady to vybrala Siri a nebyla teda moc slyšet, za což se omlouvám, ale jakoby není to nejlepší, není to nejhorší. Místo De Jonga bych mohl dát takhle tohle, to nám krásně zvedne chem. První mě jde do hry De Jong a De Jong půjde do hry místo, ale necháme tam Skouse, bude místo Luisa Alberta. Já potřebuji ještě někoho na to LKčko, ale první zápas. Co? No bylo toho nějak hodně. Ale okej, jdeme na to. Fernando Torres na hrotu, na to je zvědavej. Kdo ti tam pomáhá? Jo, Chiesa. Ale Fernando Torres, 1-0.
A bude na Torrese Fernando Torres. Kámo, ten jak upaluje Fernando, kam to letělo? To se trošičku ustřelil, ne? Hodně jednoduchý gol. Torres. Je za. Torres. To bylo zase za zákrok, to letělo úplně doprostřed. A má taky šmajchla v bráně, koukám. Puškáš 2-2. To bylo nádherný. To bylo nádherný. A Fernando Torres se nemýlil, to je hat-trick pro Fernanda Torrese. Je za. Torres. Go. 4-2 Fernando Torres. Hezký lobíček. Torres 5-2. To je pátý gol Torrese? Asi jo, že jo? Je za Valbuena. Ale i s pacem 67 může dát góla. Valbuena je toho jasným důkazem. A Torres. Torres, upaluj. A ten je hrozně rychlej, ten je hrozně rychlej. To je červená. To je červená karta. Soupeř i tak nevypíná. Rui Costa, umíš kopat přímáky? Doufám, že... Pauza. Ano. Jdeme do druhého kola, kde jsme v minulém draftu vypadli. Soupeř ve druhém kole. Cantona, Abedipele. Více mne stih, ale ten týmeček nevypadá nejhůř. Uvidíme si, Fernando Torres opět poběží rovně. Chiesa. Je to 1-0 Chiesa, konečně dal gola nikdo jiný než Fernando Torres, to je pauza a... A my jdeme střídat jenom, tak my, ale vystřídáme Valbuenu. Ne, my tam dáme toho De Jonga. Já ho chtěl lobnout, tam se že na mě poběží. Neběžel a tady to je druhá šance pro Torrese. Dobře, Marquinhos mi tam zastavil. Torres. A to byl ball roll. A to je střela do prázdné brány. Fernando Torres 2-0. A my možná půjdeme do třetího kola. Jeza. Dáme zase ball roll a zase dáváme do prázdné 3-0. Jednoduchá hra, to je pauza a... To je třetí kolo. Výborně. Třetí kolo. Zidane, Torres. Ajajajaj, ještě Neymar jsem tam viděl, ale Torres. Fernando Torres 0-1. A já jsem koukal tu minimapu a to vypadá, kdyby mi Valbuena prostě hrál ten hrot a jako ono mi to taky přijde, jo, ale... O, výborně si převzal balón, Fernando. Torres, to je penalta. Fernando Torres vybojoval penaltu a červenou kartu pro Varana. A to velice rádi slyšíme, vidíme. A Fernando Torres... Penaltu dává, 1-1. A ještě k tomu tam nebude Varan, prosím nevypínej to. De Jong nachází Torres, ten nedává gól. Ale Fernando Torres, ten je opravdu při chuti. Torres nedává gól. Scholes vybojoval. Torres. Ano, 2-1, kámo, ten Torres je neuvěřitelný. Ten je neuvěřitelný. De Jong. A koho? Koho najdeme? Chiesu nebo... Ne, Fernanda Torrese. To je Torres, ten se to dá takhle na levačku a dává na 3-1. To je Fernando Torres. To je jako největší zbraň zatím, no to je prostě... Nevím, jak to pojmenovat jako. Torres je... Prostě... Zabiják. Albuena. Ty běžet bohužel sám nemůžeš, ale můžeš to posunout na Torrese a Torres... Ten se prostě nemýlí, bráško, to je 4-1. Fernando Torres, pauza od soupeře už byla avizována předem. Ale není to RQ pořád. Fernando... Oh, šmajchl. Jong. Fernando Torres. A Scholes. A Torrese, a Torres upaluje sám. A je to 5-1. Fernando Torres. Fernando Torres! Kámo.
Zbraň hromadného ničení, Fernando Torres 6-1 prostě. Kámo, to je nejvíc broken karta, co v té kartě, ta co v té hře je. What the f... On si to no jasně, že si to vybojuje. To je, nevím, co k tomu říct. Ale to je na druhé straně. Ale kámo, koukni, jak on je rychlej, takhle rychlej není Mbappé. To je gol prostě, ano, to je gol. 3-6. Ne. Je to špatně přeplo, to je Torres 4-6. Va bueno. Ale no tak. Kámo, jak mi tam zase proběhl, 5-6. Já úplně misuju a běhám úplně vedle. Teď on to byl Bruno Fernandes, leváčku zakončil, Valencia. Dávám go na 7-6, teda na 7-5. Teď se jenom, jsme to zvládli vyhrát. I když jsem to udělal komplikovaný, jenom vlastně tím, že jsem hrál, že jsem je nechal ty moje hráče vyfusovat, protože jsem hrál neustálý tlak. Tady druhý poločas, no a mohli jsme vidět, že jsem dostal kolik, 3 góly, 4 góly, jako tam nevím, kolik jsem dostal ten druhý poločas, ale bylo jich opravdu hodně. Ale stejně jdeme do finále, 20-6 na střely, Wow. Novej Pogba, Inform Neymar, Baby R9. Já jsem se tam snažil k němu dostat dřív, tomu R9ovi, nešlo to. Tak, tam mi to stínování moc nevyšlo, Neymar dává na 2-0. Torres, 2-1. Jong. Nachází Marquinhose, 2-2. To je bylo, to... Valencia, Scholes. A Fernando Torres, nastartuj ty svoje motory. Turba a všechno možný. Ať do vápna, nahraj. Vrahu, ty vrahu De Jongu. Šmajchla neberu už nikdy jako. Ten co tady pouští v tom draftu, tak to je neskutečný, hele. To je gol, 5-2. No nic, opět jsme nedokázali vyhrát, každopádně ve 4 se ještě jednou uvidíme a budu brát prostě to nejlepší, co mi padne pod nos, prostě nejlepší draft, prostě ty nejlepší karty, co tam budou, tak prostě vezmu, oka, ale ne že nachem, ale prostě nejvíc meta karta, tak ji beru, chápeš, prostě draft, beru jen meta karty. Takže určitě pánové, lajkujte, komentujte, odebírejte, zvonečkujte a my se vidíme ve 4. Mějte se krásně, užívejte zatím a čau.